Zrcadlo Volume 2. Ze série Výlevu cynika, tentokrát o strkání rypáku do cizího guláše. První díl. Číro, čumění a olympiáda předsudků. Občas se mi zdá, že se svět proměnil v jednu velkou porotu. Každý druhý člověk je samopasákem najatý na morální soudy a každý první je přesvědčený, že má patent na správný život. Stačí si sednout do tramvaje, pustit internet nebo jít kamkoliv mezi lidské bytosti a už se to valí, co by kdo měl, neměl, mohl, nesměl, měl by si uvědomit, přehodnotit, změnit, napravit. Jenomže, víš co? Já jsem spíš ten typ, co si myslí, že většina lidí ví hovno, a to včetně mě. A ta většina z té většiny lidí má vlastně štěstí, protože ví menší hovno než já. A že když někdo chodí po městě s fialovým čírem, chová doma 16 hadů a 3 netopíry, nebo ve 40 začne věřit na víly a že je planeta Země vlastně hyperbolický dodekaedr, tak to ještě neznamená, že se zbláznil nebo že to dělá špatně. Třeba jenom dělá to, co jeho duše potřebuje. A není moje věc mu do toho čumět a strkat rypák. Teda pokud nechodí po městě s tím fialovým čírem v rozkroku a neukazuje ho všem. Sice asi dělá, co jeho duše potřebuje, já mu do toho a hlavně tvůj taj ksil na to rozhodně nechci čumět, ale tam je potřeba určité kritiky a posouzení a toho prasáka zavřít. Ale je fakt, že někdy se člověk nechá unést. Taky se mi stalo, že jsem někoho soudil. V hlavě, nahlas, s kamarádama u piva, v duchu nebo i v zrcadle. Ale čím víc se mi to vrací, tím častěji se ptám, co já o tom vlastně vím. Znám celý jeho příběh, jeho bolest, velikost boty, jeho radost, jeho důvody, její body count a velikost podprs. Stop. Co jsem to jen? Už vím. Teda nevím. Většinou znám leda tak kulový. A víš co? Lidi toho tolik vyvozujou z jednoho jediného dojmu. Že někdo působí smutně. Nebo moc šťastně. Nebo moc jinak. Nebo moc málo smutně, nebo moc málo šťastně. A hned mají potřebu zasahovat, vychovávat, posuzovat. Jakoby se z pozorování stal sport a z předsudků olympijská disciplína. A protože některý znám, vím, že máme velký šance na medaile. Já byl vždycky fanda svobody. Tý opravdový, která končí tam, kde začíná druhýho nos. Ale taky jsem se občas svezl. Teď si myslím, tedy doufám, že se mi daří se toho zbavovat. Jasně, že nejsem proto, aby si každej dělal, co ho napadne bez ohledu na ostatní. Ale pokud tvoje štěstí neškodí cizímu zdraví nebo svobodě, tak ať si ho sakra každý hledá, kde chce a dělá, co chce. Pozor, ne úplně koho chce. Na to jsou zákony a to by mi trošku hodně moc vadilo. Ale jinak, i kdyby se jednalo o sbírání výstavních strupů, počítání komínů nebo tichou meditaci na netopíra, zavěšený za ptáka hlavou dolů. Jo, některé věci vypadají zvenku podivně, ale co když zevnitř dávají smysl? No dobře, komín zevnitř vypadá hodně divně a smysl to asi moc. Do prdele, a už to dělám taky. Hele, klidně si ty komíny počítej dál, kámo, omlouvám se. Ale i kdyby to 100krát smysl nedávalo nebo vypadalo divně jak bimbal ve třelce, tak to stejně není moje bitva. Ale je taky docela dost možný, že tenhle můj názor je úplně mimo a že to celé je jen blábolení způsobené mojí sociální fobií. Tak, prozatím stačí. Jdu na cígo, pak vočnu nějakej seroš. Takže konec prvního dílu. To be continued.